jsme se vlastně na konci loňského roku rozhodli, že se z centra Prahy přestěhujeme za Prahu. A ten hlavní důvod vlastně byl, že jsme čekali rodinu, kterou dneska máme hezkou holčičku. A ten důvod, proč jsme se stěhovali, byl vlastně takový, že jednak jsme chtěli jakoby klid a chtěli jsme taky čistý prostředí, kam se dá prostě vyrazit s kočárkem. Všechno vlastně fungovalo až do letošního léta, kdy jsme vlastně zjistili, že kolem nás bydlí řada kuřáků a my nejsme schopni si pořádně vyvětrat byt, po co 15 minut jsme museli zavírat dveře. A což nám samozřejmě jako vadilo, protože jsme jako zarytý odpůrci kouření a samozřejmě to vadilo i jako kvůli miminku. Takže jsme vlastně hledali jako řešení, jak to vyřešit. A zkoušeli jsme jakoby vymýšlet různé mechanické věci, jak ovlivnit proudění vzduchu. A až vlastně nějakou jako náhodou jsme teda objevili firmu RESPILON, která vyrábí vlastně nanosítě do okem, což vypadalo celkem zajímavě. S tím, že to jsou sítě, které by měly zamezit promýkání vlastně smogu, kouře, zápachu. Takže jsme vlastně kontaktovali výrobce téhle sítě, s kterým jsme se dohodli na tom, že vlastně ty sítě zkusíme instalovat k nám do bytu. Zaujalo mě to ze dvou důvodů, jednak, že vlastně by to mělo vypadat jako běžná protivizí síť. Druhá vlastně, že ta pořadice na té sítě vlastně není nějaká hrozná. Do té doby, co tu síť máme, tak nezavíráme okna proti kouři, ten kouř tam jakoby neproniká. Takže fajn. Tak svým způsobem trochu izoluje, neproniká jakoby chlad zvenku dovnitř, což je fajn, zejména pokud máte malé dítě, který vám leze v odlaze. Tu síť je trošičku už jakoby vidět, a což mě osobně úplně jakoby nevadí. Nicméně ta síť propouští úplně stejně světlo jako jakákoliv jiná, tam není žádný jakoby rozdíl. Rozhodně ta síť propouští vzduch, ale nejde přes to udělat jakoby vyloženě průván, což někomu může vadit, někomu to vadit jakoby nemusí, ale je to perfektní, že prostě člověk tomu životu není celý den a ten vzduch se sem prostě nějakým způsobem jakoby dostává bez kuřáckého odéru. Takže to je fajn, produkt funguje.